Začneš už? Jo. No tak začni. Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa. A opět se mě nalikej, když jsem za to zase já. A jsem tu tady s Ellen. A dneska budeme teda točit další collab. A protože... Collab? No. Ty to nejsi. A protože tady někdo u minulýho Rabbit Food Challenge řekl, že když dáme 150 lajků, tak... Na tohle video dáte 150 lajků, natočíme druhý díl. Takže dneska jsme tady pro vás připravili takhle další díl. Máme tady takhle krásný dobrutky v pytličku. Máme pět dobrot. Dobré, takže mám se klínovi. Můžeme začít. Ještě nepij. Až potom co to... Tak co si vezmeš? No tak já... Čím začneme? Začneme... Host losuje z pytlíku. Losuju, nějak se mi do toho nechce. Tak třeba... Tak dobře. Na kytíčka. Kytíčka od Nutrinu. Na tak imunitu. Tak. Určitě ji každý známe. Kytíčka. Taky kytíčku. Můžem? Tak na zdraví. Nemusíme celou, že jo? Ne. Tři, dva, jedna, teď. To nejde rozkousnout. Uj. To není dobrý. To asi to jsem do toho ani nekousla, není to dobrý. Fuj. Tak to je nechutný. Fuj. Dobrý začátek. Chutná jak nějaký prostě hořská, hořký seno prostě. Nějaký schnělý něco. No, tak já teď ti vydám já. Dáme si bezobilné zeleninové dropsy od The Gear Farm. Tady máš z příchutí červené řepy. To je tak velký. Z příchutí červené řepy, to by ten se moc chutná, takže ať ti chutná. A já do se to budu. Tak jo, můžem? Tři. A! To nejde kous. To. Mně do toho nejde kous. A to je celkem nový. Mě do toho kousaný. Ty stočka. Jo. Jo. Aby. Mně to nejde vůbec. No jako trošku se mi to drolí do pusy, tak snad se to počítá. Ale nejde to. To fakt chutná jak černý, jak nějaká prostě zelenina, ale úplně. To je sladký docela. To je, úplně jak, to je jak řepa. No. A úplně stejný. To je fakt řepa. To je hustý, to je kvalitní. Doporučujem. A vypadá to takhle, kdyby ještě. Musím to mě ukázat. Jakože není to žádná sláva, ale to stane jen to jako... Jak to kytičky. Už jste měli někdy hlad, tak. Taká inzerce. Tak. Co chceš teď? Ne, máme ještě v půlce zbytek těch kytiček. A pojď. Máme tam buď kvítky jetele. Jinak moc děkuju ARI.cz, která... Měla by mince moc chutnej. Takže kytičky jedele. No, je. Tak jakože kytičky jedele nejsou zase tak králičí jídlo, ale by mince to chutná, takže... Až to vemu. To je bez chutě. A když je to bez chutě, znamená to, že to není dobrý. No, mám fotky černou řeku. Tak jako, no, bez chuti. Já se udusím teďka. Jsem to nespolkla pořádně. Jako, nemám ráda věci bez chuti a tohle je jako úplně bez chuti. Tak jo, co teď? Teď máme na výběr velkou kytičku. Nebo pokutkový bloky. Ale kterých je mrkev a vojtěžka jenom. To kde ty bude. Ne, oni se trošičku teda rozdrojili, ne? To úplně všude, takže. Ty máš. To je celý, já jsem rozpůjde. Super. Mrkev a vojtěžka, viděl jste to Binga, to dostal k Vánocům, tak to nějak vypadá, mě to nezavostřuje. Můžem? A jde, ale to už nejde, Fuj!
to je mega hnusný tohle. Tohle je snad ještě už než kytič. Jo. Tak tohle fakt nejezdím nikdy. Že se pak lepu z toho. Ne, ale fakt to není dobrý. Není, no. Tak a teď tohle poslední. Co to je ta mrkev? Tak jsem rád, že to je poslední. Já jsem tohle myslím, že už někdy ochutnávala a není to tak strašný. No, to tak hele, že? Snad ti můžu věřit. No. To je mrkvový? Voň tak tráva. Nebo spíš jakoby jak ty všechny vlastně. Dobrý. Jako špatně to není. Hmm. Ale tato sladká by mě jak nesedí. Ale to v pohodě. Jako v pohodě to je, ale... No, prostě bez ale v pohodě to je. A my jsme ještě zapomněli říct co nejlepší. Takže... Nejlepší bylo asi ta řepa. Ta řepa mě chutná asi nejvíc. No. Pak ta mrkev, protože to bylo ne, jo, ta mrkev to byla docela sladká. Pak bez chutí byl ten jetel, tak ten bych dal na třetí místo. A pak ta kytička. A pak ty pochoutkový bloky. Ty pochoutkový bloky byly fakt nejhorší, takže to neskoušejte. Jo, nedoporučujeme. A teďka pokud dáte x lajků, neděláme to znova. Celý video, snad se vám líbilo. Určitě dejte like a odběr, už máme neuvěřitelně moc odběratelů, takže moc děkuju. A koukněte se, co jsme k tobě natáčeli. My ke mně jsme natáčeli dvě lži a jednu pravdu, takže se určitě koukněte. A to všechno, uvidíme se příště u videa s Bibinkou zase a ahoj! Jo, to vypne.